Ne. No pojď, pičo. Ale bacha, pičo, je to kulaté. Pak to je kulaté. Hál to dozadu. Nejde, ty se postavíš, že ho pak Takovým stylem to nedáš, ne? To je pravda. Pičo, ty zmrde komarský. Mám úplně poštípané nohy. No to mi mluvilo. Kurvy stejně. Uvidíš, že to nedaste. A jak to dám? Chám živě. Dám pičo, jak to dám, tak to dá žitý. Frajer! Jak to dám, tak to dá žitý. Víš, co bych musel? Se rozbít. Na takové, Buky, pičo, no mé, rozbí se, prosím. Ale rozbí se. To může když na tom? Jo, to se postavíš a pak si řekneš, ty pičo. To je jiná stabilita. Jo, řekneš si, kámo, řekneš si, to je kulaté. To je kula. Že se, piče, normálka, vole. No, teď musíš skočit na tu, teď si měl skočit na tu tenkou, ty. Aby spadl. Ty jsi to nedal, protože jsi měl skočit na tenkou. Na piču zakončení, že? Jo, kde skočila, tak to šá. To je úplně jednoduché. Pojď, pičo, ti věřím. Tak amen. Jo. Není to tak vysoko, chlapi. Kam už stojíš, tak musíš... Nejdu! Spadnu do piče. Piču. Tak vidím párky, ale to pak nevíc. To je kulaté, kámo. To je kulaté. To nejde. Dal to říkal. Dívej se. Já jsem jak tak domů aby ráda spadla na to. A ona drží. No, takže jsi jak hruška, pičo, ne? A víš, proč to nespadlo? No to je kulaté. Ale to je kulaté. To bylo za